No teda, no tak to souhvězdí Orionu je fakt nádhera, tyjo. Tak s tím nemůžu nesouhlasit. Mně se asi nejvíc líbí tady velká mlhovina v Orionu. Ano, vypadá nádherně, ale já jsem myslela něco jiného. Aha, a co teda upoutalo tvoji pozornost? Tahle ta oranžová hvězda z čeledi supergigantů. Jo, ty myslíš Betelgeuse? Přesně tak. No jo, Betelgeuse je fakt zajímavá hvězda. Asi i moje oblíbená. Hele, mně přijde nejlepší asi to její jméno. Protože anglicky se tahle hvězda jmenuje Beetlejuice a to zní úplně přesně jako džus z brouků. Mě zase naprosto ohromuje její velikost. Průměr této hvězdy je něco přes 1,2 miliardy kilometrů, takže je skoro 1000krát větší než Slunce. Hele, vždyť existují ještě větší hvězdy, jako třeba Stevenson 218. Ta je asi 2150krát větší než Slunce a kdyby se nacházela na místě Slunce, tak by sahala až za oběžnou dráhu Saturnu. No jo, já vím, ale Betelgeuse je největší hvězda, která jde ze Země vidět pouhým okem. Kdybys chtěl toho Stevensona vidět, tak bys na to potřeboval docela velký dalekohled a i tak by byl hodně špatně vidět. Pojďme se na ní podívat zblízka. No teda, no tak to je šílené. Mně se zdá, že ta hvězda už ani moc nedrží pohromadě a že se každou chvílí rozpadne. A to jakože byla vždycky taková? Ne, nebyla. Tato hvězda je stará asi 10 milionů let a je asi 11krát těžší než Slunce. Když vznikla, tak vypadala asi takto. Byla modrá a o dost menší, i když pořád mnohem větší než Slunce. Ale proč je vlastně dneska tak obrovská? No to jsem právě chtěla říct. Jako v každé jiné hvězdě, tak i v jádře Betelgeuse probíhá jaderná fúze. To znamená, že jádra lehčích prvků se slučují a vznikají jádra těžší. Spojováním jader se uvolňuje energie a míří směrem ven z hvězdy. Naproti tomu tu máme gravitaci, která se zase hvězdu snaží stlačit. Ze začátku jsou tyto dvě síly v rovnováze. Časem se ale stane to, že hvězda všechen svůj vodík vyčerpá a bude muset začít spalovat těžší prvky. Přitom se začne uvolňovat ještě víc energie. Tato energie zvítězí nad gravitací a hvězda se začne nafukovat. Takto začnou vznikat stále těžší a těžší prvky. Z helia začne vznikat uhlík, z uhlíku začne za několik stovek let vznikat neon, potom za rok kyslík, za měsíc křemík a nakonec za jeden den železo. A pak následuje smrt. Když se podíváme na tento graf, tak zjistíme, že železo je nejstabilnější prvek a na jeho slučování je potřeba obrovské množství energie. Celkově by se teda energie více spotřebovávala, převládne teda gravitace a jádro hvězdy se začne stlačovat, a to až do velikosti asi 20 kilometrů. Nakonec gravitace stlačí i vnější vrstvy hvězdy. Ty se potom odrazí od jádra a takto vznikne supernova. Z vnějších vrstev Betelgeuse vznikne mlhovina a z jejího jádra se vytvoří černá díra. O černých dírách jsme si už v jednom filmu říkali, tak jestli se o nich chcete dozvědět více, tak určitě se na něj podívejte. O hvězdě Betelgeuse se tvrdí, že vybuchne za maximálně 100 000 let, ale může to nastat v podstatě kdykoliv. Takže je možné, že vybuchne zrovna, když se na ně budete dívat. To potom uvidíte něco takového. Tato supernova bude tak jasná, že na několik týdnů bude na obloze zářit stejně silně jako měsíc v úplňku a bude vidět nejen v noci, ale i ve dne. Hele, ale vraťme se teďka zpátky do současnosti. Počkat, ale jak? Tak a můj výtvor je hotov. Jaký výtvor? Toto je můj úplně nový stroj času. Dokáže vás odteleportovat v podstatě do jakéhokoliv období. Víte co, pojďme navštívit dinosaury. No tak jo. Tak a jsme tady. No tak jo, a teďka kde je Betelgeuse? Jako dinosaury vidím, to jo, ale kde je Betelgeuse? Haló Betelgeuse, kde pak seš? A jo, vlastně už vím. Vždyť Betelgeuse přece ještě neexistuje. Počkat, jak to, že ne? Vždyť Betelgeuse je stará jenom 10 milionů let. A když jsme teďka 66 milionů roků v minulosti, tak to logicky ještě nemůže být. Já myslím, že to asi nic zajímavého neuvidíme. Hele, co to neříkejte mi, že to je Chicxulub. Co je Chicxulub? No tak to rychle pryč, to je ten asteroid, co vyhubil dinosaury. Tak a kde, nebo spíš kdy teďka jsme? Jo, aha, takže momentálně se nacházíme 3 miliony let v minulosti. Tyjo, to ještě Betelgeuse nebyla tak obrovská. Ale kde je ta mlhovina? Ta tady ještě není. Vraťme se tedy zpátky do současnosti. Ajaj, chyba. Omylem jsem tam zadal 2023 let do minulosti. To ale nevadí. Aspoň se můžeme podívat, jak souhvězdí Orionu viděl Ježíš. To už vypadá skoro stejně, teda až na to, že Betelgeuse je taková víc dožlutá. Můžeme teda už konečně zpátky do současnosti? No tak dobře. Tak a jsme tady. No tak tohle bylo něco teda. Všiml jsem si, že vás Betelgeuse docela zaujala. A proč zrovna tato hvězda? No protože na obloze je fakt hodně jasná a protože je fakt obrovská a masivní. S tím slovem masivní bych byl fakt hodně opatrný. Proč? No já vím, že je obrovská. Protože její průměr je asi 1000krát větší než slunce, tak by se do ní vlezlo asi 1 miliarda sluncí, jenomže její hmotnost není 1 miliardakrát větší než slunce, ale jenom 11krát. To znamená, že její hustota je pouze 0,00012 kg na metr krychlový, což je 100 000krát menší než hustota vzduchu na Zemi. Počkat, cože to jako vážně? No tak tohle je teda fakt směšně málo. No právě. To jsme ale brali hustotu celé hvězdy. Opačným extrémem je ale hustota jejího jádra. Ta je teď asi 1 000 000 kilogramů na metr krychlový. Počkat, teď jsem si vzpomněl. Pamatujete si, jak Betelgeuse vypadala v roce 2020? Asi ne, hele. Tak pojďme se tam podívat. Takže jsme tady. No teda není ta Betelgeuse tak trošku slabší? Jo, už si vzpomínám. V prosinci roku 2019 totiž jasnost Betelgeuse hodně poklesla. A to dokonce o tolik, že se tvrdilo, že vybuchne mnohem dřív, než jsme si mysleli. Nakonec ale nevybuchla. Hele, a proč vlastně ta její jasnost poklesla, když nevybuchla? Protože na ní došlo k erupci. To ale neznamená, že vybuchla celá, ale jenom vyvrhla kousek své hmoty do vesmíru. Tyto erupce se dějou i na slunci a právě díky nim máme na Zemi polární záře, jenomže Betelgeuse vybuchla tak trošku víc a do vesmíru bylo vystřeleno 400 miliardkrát víc hmoty než při běžné sluneční erupci. A právě toto způsobilo pokles její jasnosti. Betelgeuse totiž hmotu vyvrhla směrem k Zemi, takže z pohledu Země ta hmota tu hvězdu jakože zastínila. Ach jo, tak to je škoda, že nevybuchla. Ale co já vím? Možná se toho výbuchu dožijeme. Počkat, ale fakt chcete, aby ta hvězda vybuchla? Jako já vím, bude to úžasná podívaná, ale těch několik týdnů uplyne hrozně rychle a pak bude souhvězdí Orionu vypadat takto. A jo, vlastně nad tím jsem nepřemýšlela, tak já nevím.